zahraniční pracovníci a jejich vedoucí dělají každý den rozhodnutí, jejichž následky se přímo promítají do nákladů celé společnosti. Inženýři jsou přetěžováni tvorbou nových dílů, namísto toho, aby vyhledali a znovu použili podobný díl, který již někde ve firmě existuje. Sám konstruktér si často neuvědomí veškeré náklady spojené s vytvářením nového dílu. Aby se nový díl vyrobil, musí se znovu definovat výrobní postupy, nastavit řízení kvality a také například alokovat skladovací prostory. Všechny zmíněné aktivity zatěžují časově i finančně celou organizaci. Pokud by se podařilo inženýrům vždy rychle dohledat a znovu použít podobné díly, ušetřili by tím významné finanční prostředky celé firmě. Použitím dnes běžně dostupných nástrojů je hledání podobných dílů časově velice náročný proces. Mimo to, mnoho existujících dat je před inženýry skryto kvůli složité a neprůhledné datové struktuře. Bez nástroje, který pomáhá díly rychle vyhledat a porovnávat, se inženýři spíše rozhodnou vytvořit díl nový, než aby trávili dlouhý čas hledáním. Dnes ovšem existuje řešení, které umožňuje dohledat veškerou související dokumentaci. Správné a rychlé rozhodnutí při konstrukci tak sníží náklady i ostatních oddělení. Pomůže vám Exalid One Part.